dáky. A vím milion pičovin, léky, kokotiny, 40 dávek. A vím. Já reálně už ani nevím, mě už to reálně už píče. Teďka vole týpci zajebou, že chcou začít všechno otvírat, že už epidemie neexistuje a dropa je tady 60 nakažených, tak já nevím. Už reálně nikdo neví, to nevím. Kola mu nastihnu. Čau, na. Možná bombe. Stoj do píče. Hej, nestihnu prostě, já je ležit nestihnu, no. Jako. SKÁT! Nice, sorry. Týpek, ale kam šel, jako to mě neslyšel. Že jsem dal za 90 na začátku. Je zmrt. To mám třeba chill loot. Ještě nějakou modrou heavy shotgunu. A chillu se. No, jako ten týpek už tady asi ale ani nebude, co? Jeho základ, jedno můžeš mít scan. The fuck. Jirkos. Správně, samozřejmě. Co? Jeho chillout ho mi. Jeho chillout ho mi. Jo, chill out! Brain dead! Kámo, co mám vzít, kolik máte štítů? Jsi slur, fišky? Kdy mě pozdravíš? Až budeš mít se básit, ale... Jsi tady nezdravili, Betit? K tomu launchpadu, tam je ten PC, fuck, prelít. Ticho. Nádhera, nádherný play, nádherný, nádherný. To je ono. To je ončo, milá tončo. Kámo, kolik je tady lidí? Cringe, já vím, to říká moc jenom. Ježiš, jak to můžu minout? Ticho, neštuče. Ticho. Dobrý, huás, to piče. Če, ticho. Nepušuj. Nepušuj, zona je v hovnech. Ani to měl být cringe, to by měl být účel. Se vezmu rukavice, či? Za jeden big. To je warf. A musím je šetřit. A mám pak. Hrál si lolko, jo, když tam byly mana poťáky. Ok, jako tohle jestli je skill based hra, tak nevím prostě, čím jsem mu zrobil ten týpek. Tady má někdo ego ovšem. Jo do piče, 1000 splashů mějte. Kamo, zrovte mi tutoriál na ty splashe někdo. Jako já bych se neměl jako vymlouvat, jo, jak mám jak po koko taky tuhle hru, ale.
To je výjimečně. Kam proč někdo nehraje tu heavy shotgunu? Jsou brain dead? Kam tady je tolik lootu a tolik healu? Nevím, se vám hrát ty rukavice. Jsi tady slyšel týpka někde? Co to je za item? Klombery? To co je? Nevím, že existuje. Tady je skunt. To jak nebyl hit, to jak nebyl hit. Ježiš. Pryč. Počkej, se skočím pro shieldy. Kurva, co jsem to udělal? Takhle. Dobrý, pokračujem. Ne! Toho! Balance. Fortnite in nutshell. Tak. Někdo mě podkopá, už tam nejsem, tak je dobrý. Bráško! Vstávej! No to ti jebe! Pup! Kámo, kde jsou ty tři lidi, ale? Ani se na to je, Marku, co s tou hrou dělali. Čus. Jako pořád nevychází moje výpočty na to, že žijou tři lidi. Nemusím se obát, protože nemá heavy shotgunu. Takže to, že by mě najebal se na to. To je heavy shotguna, akorát na kreku. Oni udělali, že prostě střílí jeden projektil. A kde je ten třetí? Pořád nechápu, kde je ten třetí týpek, jakoby. Se tady dostanu, vole, dozad. Pojď! No pojď! Ježiš. Ježiš, pojeb se. Kámo, já nevím, kde je ten třetí. Já jsem vyšel jsem laser. Byl pode mnou celou dobu, tupec. Edit. Dobrý. Takže víme, kde to je. Boom. Ježiš, to kde jsem? Nevím, proč jsem udělal, ale to je jedno. Chtěl jsem se dostat co nejrychleji ze sraček. Počkej, já ti dám snipe, počkej. Dobrý, v klidu, já zasála. Dobrý, v klidu, do píči, ježiš. Kámo, víc rok, ještě finální zónu, my jsme... Chudák týpek, už jsem myslel, že vyhraje, tak to kde se spletí. Kam to je, ta heavy shotgun, ale jako fakt kope. Nechceš už skapat?
ta heavy shotgun kope, no, docela. Že reálně co měl? Šedou, ne? No, zelenou prostě. To je sračka, jak to má ten jeden projektil. Jo, to je to sračka, no.